Vidíte ten nenápadný dům? Tak tam je byt, který vám dnes nabízíme. Je v tomto zděném domě, který je velmi dobře udržován. Je zateplen, má novou střechu, okna i stoupačky. Je to pravděpodobně nejmenší dům v tomto sídlišti. Má jen 16 bytů. Ze západu ho obklopuje tento parčík a z druhé strany je tichý vnitroblok s parkovištěm. Díky tomu je zde naprostý klid. Tak to jen na malý úvod. Pojďme rovnou do bytu. Dobrý den. Vítejte na prohlídce bytu na Dubině. Bohužel je to v době, kdy slyšíme pouze 3 slova. Ruce, roušky, rozestupy, čili 3R. A možná, že právě v této době si uvědomujete, jak je potřeba mít vlastní bydlení, který je pohodlný, kde je blízko k přírodě a kde je dostatek volného pohybu. A přesně tento byt vám dneska nabízím. Byt s 3P. Pohodlí, příroda a pohyb. Tento byt již prošel přestavbou. Prostorná kuchyň volně navazuje na hlavní obytnou plochu a je lemovaná prosuněnou loďí. 2 samostatné pokoje jsou oddělené chodbou. Nechybí zde ani samostatná toaleta a úložná komora. V bytě jsou nové rozvody, podlahy a elektřina v mědi. Tato část bytu bývá nádherně prosluněná a má úctyhodných 30 metrů čtverečních. Odpočinková část je dostatečně velká i na velkou sedací soupravu. A kuchyň je velmi šikovně schovaná za rohem. Má na zemi dlažbu a dostatečně velkou kuchyňskou linku vybavenou elektrickou troubou, plynovou varnou deskou a digestoří. Kuchyň má 12 metrů čtverečních, takže bez problémů se sem vejde i velký kuchyňský stůl. V létě můžete použít ke stolování a odpočinku i přilehlou 7-metrovou loďi. Podívejte se, jak je to krásně. Menší pokoj má 12 metrů čtverečních, plovoucí podlahu a je ideální pro ložnici. Větší pokoj má speciální výklenek přesně na rozměr běžného lůžka. Je to podle mého skvělá vychytávka. Postel, třeba i patrová, je zde vtipně ukrytá a zbytek pokoje má mnohem lepší využití. Vše doplňuje zděná koupelna s dostatkem místa na pračku i sušičku. Samostatná toaleta, vstupní chodba s úložnými prostory a dlažbou, komora těsně u bytu a poměrně velký sklep. K pohodovému bydlení vám jistě přispěje i blízkost MHD. Rodina s dětmi uvítá školku, lékaře i obchod rovnou u domu. Škola je nedaleko, 5 minut chůze, stejně jako supermarket nebo les. Přírodu a studánecký les máte z okna na dohled. Je to moc hezké místo na procházky i na sport. Najdete zde i lesní hřiště a nedaleko je hřiště pro psy. A kromě spousty dětských hřišť v okolí, je v domě i speciální místnost, kde můžete uskladnit hračky, míče a koloběžky k dětským hrám v parku pod okny domu. Příležitosti k aktivnímu pohybu je zde také dostatek. Pohodlné cyklostezky vás zavedou například do Spojilského lesa nebo do města. Víte, že do centra jsou to jen 2 kilometry? Svá kola můžete mít v bezpečí rovnou u vchodu domu. A navíc, byt je ve 3. patře, takže pohybu budete mít jistě dost. A to má i své výhody. Například bydlet v posledním patře znamená vždy klid a soukromí. Tak to je vše, co se vám v tento moment mohlo ukázat. A pokud se vám tento byt s 3P zalíbil, přijďte na prohlídku. Byt je neobydlený a dostatečně velký, takže není problém zde dodržet i ty 3 protivná R.